Ahoj všem! Často se ptáte, co je vidět Hevízu a v jeho okolí. Tak jsme vám připravili naši malou inspiraci. Tato lokalita totiž nepřináší pouze hřejivou termální vodu, jak by se mohlo zdát. Když se totiž na jistých místech do termální vody ponoříte, objevíte tu říši akvarijních ryb, konkrétně cichlid a živorodek. Ještě ale Hevíz patak neopouštíme. I v zimě je tu zajímavá tradice. Kanál se splouvat na kánojích, na kajakách či pedalboardech až téměř k Balatonu. Sjezd kanálu je regulován národním parkem. Na jeho stránkách je nutné si koupit spotěnku. Sezóna pro vodáky trvá od listopadu do poloviny března. Balaton, neboli Maďarské moře, je dlouhý téměř 80 km a široký přibližně 12. Zajímavostí je, že jeho průměrná hloubka je 3 metry. Takže pokud jste plavci, tak jdete si zaplavat. Balaton si můžete obkroužit také z kola, z vlaku, z lodi a pokud dochází síly, pak třeba na elektrokoloběžce s nabíjením na trase. Nezapomeňte také na maďarské speciality, jako je třeba maďarský langoš. Zde tradičně se sýrem a se smetanou. Zkuste místní restaurace i místní vína. Mnoho dobrého jídla i řemeslných výrobků lze vidět na tržnici přímo v Hevízu. Je otevřená v úterý, čtvrtek a v sobotu a někteří prodejci umí dokonce pár slov česky. A kdo má rád sladké, může zkusit domácí čokoládovnu ve Felšopáhoku, zvanou Kakáš Bonbon. A jestli si od všech těch laskomin potřebujete trochu odfrknout, zkuste něco opravdu léčebného. Chcete-li však sklidnit nejen tělo, ale i duši, mohla by vás zaujmout buddhistická stupa v Salazanto. A věřte nebo ne, tato není v Maďarsku jediná. Další v mnohem větším areálu byste mohli vidět v Taru. Ale pojďme zpátky za jelenem do Kestej, nebo za dinosaury do Rézy. V místním parku se tu řádně můžete potrápit na lanové dráze. A nemáte-li dost, nebo nepřejeli počasí, je tu úžasný Bobofan Park v Alšopáhoku. Můžete si tu zaskákat na trampolínách, skočit z výšky na pytel a zdolat různé lezecké trasy v kreativních provedeních. Pro dobrodruhy jsou tu ještě jeskyně, například Čodabodáš Barlang. Pokud však před úzkými průlezy preferujete větší pohodlí, objevte podzemí městečka Tapolca. V podzemí tu sami můžete proplouvat pramičkou. Z podzemí ale pojďme zlétnout opět mezi mraky. Můžete balonem nebo vírníkem pro dva či sportovním letadlem pro čtyři. Ve všech případech je tu rozhodně mnoho, na co koukat. A kdo se trochu bojí, může nakouknout z menších výšek z Hevízské rozhledny. Již pro trochu odvážnější je tu rozhledna v Nadkaniše, kterou můžete mít celou úplně pro sebe, pokud se vám poštěstí. Výhled z ní je opravdu uchvatný a výhled do minulosti se lze dopřát i u pozůstatku římského tábora nebo mnohem mladšího urbexového hotelu a restaurace poblíž Balatonu. Pokud vás nějaké místo zaujalo a chcete o něm vědět více, napište nám do komentáře. Jinak vám moc děkujeme, pokud jste se dokoukali až sem a budeme se na vás těšit příště. Nezapomeňte odebírat. Ahoj!